Alžběta Báthory. Byla krásná, mocná a bohatá, ale její jméno se navždy spojilo s jedním z nejděsivějších příběhů historie. Mladé dívky mizely beze stopy a šeptalo se, že Alžběta Báthory hledá způsob, jak zůstat navždy mladá. Byla skutečně monstrum nebo obětí konspirace? Tohle je příběh, který stále děsí svět. Alžběta Báthory se narodila v roce 1560 do jedné z nejmocnějších rodin Uherska. Už od dětství se pohybovala mezi šlechtou a její příbuzní měli blízké vazby na královský dvůr. Ale tento rod nebyl známý jen svým bohatstvím. Mnozí členové rodiny měli pověst nemilosrdných a krutých lidí. Někteří se zabývali okultismem a tvrdilo se, že praktikovali podivné rituály. Již jako dítě se Alžběta od svých příbuzných naučila, že moc znamená sílu a strach. Vyrůstala v prostředí, kde násilí na poddaných bylo běžnou praxí a kruté tresty byly považovány za normální. Ve 15 letech byla provdána za Františkanáda Zdyho, jednoho z nejvýznamnějších válečníků své doby. Manželství bylo strategickým spojením dvou mocných rodin. František však většinu času trávil na bojištích a Alžběta musela sama spravovat rozsáhlé panství. Stala se tvrdou vládkyní. Její poddaní se jí báli. Podle některých svědectví měla ráda přísnou disciplínu a trestání neposlušných sluhů bylo běžnou součástí jejího života. Legenda praví, že se svým manželem sdílela zálibu v mučení poddaných. František jí údajně naučil mučící metody, které používal ve válce. Například zasouvání jehel pod nehty nebo vylévání ledové vody na nahé tělo v zimě. Na Čachtickém hradě začaly mizet mladé dívky. Nejprve šlo o služebné, později i dcery nižší šlechty, které k ní byly posílány na výchovu. Šeptalo se, že Alžběta experimentuje s podivnými rituály, které jí měly zajistit krásu a mládí. Objevila se pověst, že věřila v omlazující sílu krve, kterou si nanášela na tvář. Podle výpovědí svědků byly dívky mučeny různými způsoby. Měly být páleny žhavými železy. Byly bodány jehlami a bity. Některé dívky měly být ponořeny do ledové vody a ponechány v zimě umrznout. Obvinění se začala hromadit, ale Alžběta stále zůstávala nedotknutelnou šlechtičnou. V roce 1610 se začalo mluvit o tom, že královský dvůr si je vědom zvěstí o děsivých událostech na Čachtickém hradě. Znepokojení rodiče dívek začali požadovat vysvětlení a palatin Juraj Turso, královský vyslanec, dostal za úkol vyšetřit tyto zvěsti. Netušil, jaké děsivé odhalení ho čeká. Když palatin Juraj Turzo vtrhl na Čachtický hrad, netušil, že vstoupí do jedné z nejděsivějších scén v historii Uherska. Co přesně na místě našel? Byla Alžběta Báthory skutečně monstrum nebo obětí mocenského boje? Na konci roku 1610 vedl Juraj Turso vojenský oddíl k Čachtickému hradu. To, co tam našli, otřáslo celým královstvím. V hlavní hale ležela mrtvá dívka s čerstvými ranami. Další dívky byly uvězněné v kopkách, některé stále naživu, jiné těžce zraněné. Na nádvoří hradu bylo objeveno hromadné pohřebiště. Alžběta byla okamžitě zatčena, ale protože byla členkou urozeného rodu, nemohla být popravena. Soudní proces a manipulace s důkazy, proces proti ní byl rychlý a brutální. Její služebnictvo bylo krutě mučeno, aby se přiznalo, a nakonec všichni byli popraveni. Ale byly důkazy pravé? Existuje možnost, že obvinění byla zveličena. Král měl zájem o její obrovský majetek.
Číslo 650 obětí bylo zmíněno až desítky let po její smrti. Byla tedy opravdu vinná nebo jen nepohodlná šlechtična, kterou bylo potřeba odstranit? Alžběta Báthory byla po svém zatčení v roce 1610 postavena před soud. Proces byl rychlý a pro mnohé podezřele jednostranný. Proti ní svědčili nejen služebné a poddaní, ale i vyšší šlechta, která mohla mít vlastní důvody se jí zbavit. Přestože důkazy byly převážně výpovědi získané pod mučením, soud je přijal jako pravdivé. Číslo 650 obětí, které se často zmiňuje, však nikdy nebylo potvrzeno žádnými skutečnými záznamy. Tento údaj pochází až z mnohem pozdějších legend. Na Čachtickém hradě bylo údajně nalezeno několik těl, ale počet obětí zůstává nejasný. Někteří historici tvrdí, že mnoho dívek, které zmizely, mohly být obětmi krutého zacházení, ale jejich skutečný osud se nikdy nepodařilo přesně určit. Některé prameny dokonce naznačují, že část obvinění mohla být vykonstruovaná, aby bylo možné Alžbětu odstranit z politické scény a získat její majetek. Alžběta Báthory jako urozená šlechtična nemohla být popravena, ale soud rozhodl, že zbytek života stráví v izolaci. Dne 27. prosince 1610 byla odsouzena k doživotnímu vězení. Její nejbližší služební, kteří byli označeni za komplice, takové štěstí neměli. Někteří byli popraveni, jiní brutálně umučeni. Palatin Juraj Turzo, který vedl vyšetřování, nařídil, aby byla Alžběta zazděna ve své vlastní komnatě. Pouze malý otvor jí umožňoval dostávat jídlo a vodu. Po celé 4 roky žila v naprosté samotě v temné a vlhké místnosti, bez kontaktu s okolním světem. Služebnictvo ji pravidelně kontrolovalo, ale už se nikdy neukázala veřejnosti. Dne 22. srpna 1614 byla nalezena mrtvá ve své cele. Přesná příčina smrti zůstává nejasná. Někteří tvrdili, že zemřela přirozeně, jiní spekulovali o otravě nebo dokonce rituální vraždě, která měla zajistit, že její temná síla nebude přenesena na další generace. Po smrti Alžběty Báthory byl hrad postupně opuštěn. Lidé se mu začali vyhýbat. Věřilo se, že je prokletý a že se tam v noci ozývají nářky obětí. Během následujících let se Čachtický hrad stal ruinou. Dnes z něj zbyly jen rozpadlé zdi a tiché svědectví jednoho z nejtemnějších příběhů historie. Ale byla opravdu taková, jak jí líčí legendy? Byla to krutá vražedkyně nebo oběť mocenského spiknutí? To dodnes nikdo neví. Děkuji, že jste se mnou prošli tento temný a fascinující příběh. Pokud vás podobná tajemství a nevysvětlené příběhy fascinují, nezapomeňte sledovat tento kanál. Každý týden se společně ponoříme do dalšího temného tajemství. Děkuji za vaši podporu a uvidíme se u dalšího příběhu.